rukou mě teď vypíchl Plekanec. Ještě před ním Irgla. Plekancu! Gól! Tak to byla paráda! Plekanec gól! To byla rána! Plekanec najíždí proti Salvickému a dává hat-trick. Stejně jako v prvním vzájemném duelu. Tomáš Plekanec, to je obrovský specialista na pardubický perník. Tomáš Plekanec vytvořil nový rekord v rychlosti přesunu z pozice hráče do pozice asistenta trenéra národního týmu. Tomáši, jak těžký ten přechod je? Tak těžký, jestli bych nenazval těžký. Ale rychlý. Je to rychlý samozřejmě a samozřejmě je to věc, která asi je potřeba se trošku rozkoukat a dostat se do toho, ale mě to bavilo už jako hráče sledovat věci, sledovat kluky, sledovat herní detaily, který jsou potřeba mít dobře zpracovaný, aby ten výsledek toho zápasu byl dobrý, takže v tomhle to mě to ohromně baví a jsem nadšený zatím. Neřídil jste si už trošku svoji pětku nakladně, jako takový převodník mezi trenéry a hráči? Tak víceméně jo, je pravda, že posledních pár let jsme víceméně měli jakou svobodu hrát to tak, jak jsme si řekli v pětce a ohromně to bavilo, když ty kluci chtěli se zlepšovat, chtěli pracovat na těch detailech, na těch věcech, který už to byl Ada Kubík, už to byl Nikola Zlava, další kluci, kteří tam byli a naskočili do té liny třeba na chvilku, tak se chtěli se zlepšovat, což mě ohromně bavilo a bavilo mě pracovat s nimi. A teď můžete pracovat s nimi na ledě, ovšem trošku jiným způsobem. Jak funguje ten přechod, kdy Tomáš Filipi a Lukáš Sedlák, vaši soupeři na buly ještě před týdnem nebo před dvěma v extralize, teď najednou stojí po vaší pravici levici jako soupeři a vy říkáte, zkus to postavení zlepšit, tady zkus udělat trošičku rychlejc ten krok nebo to přetočení. Jak funguje tohle? Tak zatím byly dva tréninky, takže jsme moc ani neřešili a zrovna tyhle kluci jsou navazování a velice dobří, takže tam spíš v tom tréninku jde o tu reakci těch hráčů okolo. Není to kolikrát jenom na tom centrovi, ale hodně záleží na těch křídlech, jak reagují prostě na ten potouč. Můžou to být i beci v obraném pásmu, kolikrát jsou to obránci, takže to vhazování tabule je celý takový komplex těch věcí, který se musí stát, aby ten... A proto jste chtěl ten nácvik mít s kompletními útoky, protože dřív se to, jestli se to vůbec trénovalo v národním týmu, tak vždycky jenom centři a jenom klasicky čistě vyhrané vhazování. A teď najednou tam stály kompletní trojky. Přesně tak, to je přesně věc, proč mě baví pracovat na těch detailech, protože centr je jedna věc, to spíš je takový jeden na jednoho, že se s tím hráčem pracuje jeden na jednoho, ukazují se mu nějaký detaily s tou hokejkou, jaký jsou možnosti, ale pracovat na těch bulích v těch skupinách si myslím, že do té hry je daleko účinnější a ty kluci v těch bulích si musí uvědomit, že prostě musí reagovat a že ta bule je opravdu o těch všech hráčích na té bule, nejenom o tom centrově. Tomáš Filipi je na 65% úspěšnosti v hazování v extralize. To je úžasné číslo, které on zvedal hlavně v těch posledních zápasech. To poslední víkendové kolo vlastně v pátek i v neděli vyhrál čistě v hazování na střílejícího hráče, který dal gol. Ať už to byl Martin Faškrudáš nebo Jakub Rychlovský. Vypadá to, že on je teď momentálně králem v hazování v extralize. V čem se ještě on může zlepšit, aby byl i na mezinárodní scéně takhle platný na buly? Tak centr samozřejmě je hrozně důležitý, na jaký straně ten centr tu buli hraje, takže když se povím zrovna o Tomáše Filipim, tak pokud je na svojí silné straně na backendu, tak je velice dobré, ale sám jsme se o tom bavili a sám říkal, že na slabší straně, která je ta forehandová, moc nechodí a chodí tam pravák, což je samozřejmě naprosto logický, ale může se stát prostě v tom zápase, že icing buleje na té jeho slabé straně, takže kolikrát potřeba pracovat i na té slabší stránce toho vazování a mít prostě různé varianty, jak tu buli se snažit neprohrát 100% dozadu, minimálně zremizovat a od toho už tam jsou právě ty obránci a ty křídla, aby na to reagovali. A když jste stáli proti sobě, zrovna s Tomášem Filipim na vazování, co na něj platilo? Protože těch fíglů vy jste měl celá hodně na různé tak typy. Pokaždý, když jsem chodil na forehand, tak mu to dělalo problémy, protože on hraje velice dobře na backendu, na silné straně a v tom je opravdu hodně silný a
když člověk mění ty pozice proti němu, ať už jde na forehand a jde pod hokejkou nebo přes hokejku, tak už musel přemýšlet, už musel reagovat trošku jinak a být připravený na to, co udělám já, takže ty varianty proti němu, a to je to, na co třeba musí být připravený v tom zápase, že tam budou centři, kteří budou měnit ty styly toho vazování a tu hru a mě tam zareagovat. Když se podíváme na ty tři klíčové centry, které teď v národním týmu máme, Michal Špaček, Lukáš Sedlák a právě Tomáš Filipi, tak Tomáš je nejlepší z nich na buli, ale Lukáš Sedlák vůbec nezaostává. On by řekl, že je druhý, třetí v extralize v tom počtu vyhraných buli a Michal Špaček ve Švýcarsku taky je nad 50%. V čem je rozdíl mezi těmihle dvěma a Tomášem Filipem? Že on je ještě o nějaké procento úspěšnější dlouhodobě než třeba Lukáš Sedlák, který to v hazování taky hraje výborně. Tak já bych ty procenta, samozřejmě je to jeden ukazatel, ale jak říkám, je to hodně o tom, přesně tak, a je to i o tom, na jaký straně chodí, takže pokud Tomáš chodí z 90% na té silné jeho straně, tak samozřejmě to jeho procento bude daleko vyšší. Ale jak říkám, já se spíš na tu buli snažím koukat, co se týče tady toho, tak komplexně jako celé té pětky nebo celé té trojice. A jsou mezi nimi rozdíly tedy jako v tom, jak třeba postupuje Lukáš Sedlák nebo Tomáš Filipi na vazování? Je tam něco, dělají něco jinak? Oni dva. Tak nedělají, oba jsou samozřejmě hodně šikovní. Tomáš to hraje trošku víc silově, je hodně silný na backendu a hodně si na to věří. Když to Sedlo je takový techničtější typ, mi přijde a trošku malinko jiný styl mají. Ale oba jsou hrozně silný. Protože máte na starosti, kromě vhazování, ještě poznámky a postřehy k přesilovkám a oslabení. My jsme si v té minulé sezóně moc přesilovkami nepomáhali. Vlastně z těch 26 zápasů jenom ve dvou národní tým přesilovkami nějak výrazně ovlivnil to utkání. Bylo to na mistrovství světa s Kazachstánem a tuším s Norskem. Jak budeme hrát přesilovku teď v téhleté sestavě? Jaká bude snaha? Jaké jsou vaše postřehy v tom, aby se tam zlepšily detaily, které přesilovky mohou rozhodovat? Tak měli jsme zatím dva tréninky, takže zatím je to hodně takový obecný a já si myslím, že celkově hodně budou. Já si myslím, že budeme chtít po kluci, aby hodně stříleli, aby šli hodně do brány, aby nepředržovali puky a ten puk opravdu lítal na bránu s tím, že tam prostě ty hráči budou. A bylo to jednoduché, stejně jako bude hra 5-5 a budeme prostě hrát na takový hokej a reagovat prostě na všechny tady ty dáty hráče pod tlak, tak stejně si myslím, že to budeme hrát v těch přesilovkách a snažit se ty puky dostávat hodně do brány jednoduše. A oslabení? Oslabení taky ještě po dvou trénincích, takže určitě je brzo na tohle a já myslím, že se ty věci ještě budou se řešit a bude se reagovat na ty určitý situace a všechno je to, si myslím, i o tom procesu. Není to úplně o tom hned být dokonalé a hned mít všechno perfektní. Těch věcí je strašně moc, na kterých se musí pracovat a věřím, že se najde systém, který těm klukům hlavně bude vyhovovat, aby na tím nemusel moc přemýšlet. Vy studujete trenérské Ačko. Jak jste daleko, mimochodem? Tak já jsem teď začal, takže mám za sebou první měsíc a teď díky srazu jsem bohužel budu absentovat chviličku, ale samozřejmě je to o domluvě, je to o nějakým podívat se na nějaký přednášky, semináře, samozřejmě pokud je čas a jsem doma, tak samozřejmě budu prezenčně tam, takže je to zajímavé, je to něco, co člověka hrozně obohatí, ať už je to do života, ať už je to cokoliv jiného, samozřejmě jsou tam i hokejové věci, ale jsou tam věci i které třeba v hokeji tolik nejsou k použití, ale prostě jsou to věci, které prostě si myslím, že jsou k prospěchu. Protože jste vždycky hodně komunikoval s trenéry, bavili jste se o taktice, jste říkal, jak myslíte tohle, nebo pochopil jsem tohle správně, nebo jak by se dalo tohle vylepšit, tak nečekám, že padne přesná věta, ale přece jenom to zkusím. Nemáte nějakou jako věc, kterou vlastně hráč, když skončí kariéru, tak si říká, je plný toho přetlaku, že chce něco okamžitě říct, jako já si myslím, že tohle to prostě můžeme dělat líp, nebo tohle to jsme doteď dělali trošku hůř, než si myslím, že bychom to mohli dělat. Je něco takového, co máte jako v sobě, že si říká, v tomhle bych mohl nejvíc pomoct? Tak asi ne, já se spíš snažím
nechci víc rozkoukat, ale spíš nasát tu atmosféru, to, jak pracuje realizační tým s Radimem, s Markem a s Kálou a s Ondrou Pavelcem a vlastně dělat tak nějak, co je potřeba. Samozřejmě ty vhazování a ty postřehy do těch přesilových oslabení. Takže spíš je to o tom, že čekám na tu příležitost, kdy je potřeba něco říct nebo po něčem se pobavit s klukama a potom to prvé jít za klukama a domluvit se s nimi. Tomáši, díky, hodně štěstí, ať to funguje. Děkuju.